Vrbová žena. Řeknu vám, proč je čaroděj ze země Oz blbost. Pro ty z vás, kteří neznáte film, který vychází ve stejném roce jako druhá světová válka, pozor, před námi jsou spoilery. Dorotka se dostane do tornáda, které funguje jako jakýsi mezidimenzionální portál, který jí, jejího psa a její dům přenese do kouzelné země Oz. Ona i s domem spadne z nebe a přistane přímo uprostřed pohádkové země a přímo na vrcholu zlé čarodejnice z východu. Docela pochopitelně rozrušená sestra obětí, zlá čarodejnice ze západu, se objeví a požaduje od Dorotky boty své sestry. Ale na scénu dorazí i hodná čarodejnice Glinda a propůjčí vlastnictví bot naší dívce z Kansasu jako nějakou trofej za její první zabití. Zlá čarodejnice odpřísáhne pomstu Dorotce, které pak hodná čarodejnice přikáže, aby se pustila do fantastického dobrodružství natočeného ve špičkové technikoloře, kde si najde přátele, dostane se do nebezpečí a možná se jí něco naučí. Zloduchem filmu je samozřejmě zlá čarodejnice ze západu. Víme, že pro Dorotku chystá všelijaké peklo, protože je zelená, nosí černou barvu a velmi překvapivě se jmenuje zlá čarodejnice ze západu. Pokusí se Dorotku a její věrné společníky několikrát zabít, ale díky odvaze, kurážnosti a někdy prostě troše štěstí, Dorotka zvítězí, zabije čarodejnici a je jí dovoleno vrátit se domů do Kansasu. Skvělý film, ale špatný průvodce čarodejnicemi. Skutečné čarodejnice totiž takové nejsou. Nejsou zelené, nejezdí na košťatech a rozhodně je nemůže zabít trocha vody. Nebo padající domy, když na to přijde. Ne. Ze všech čarodejnic v tom filmu je ta, která je nejblíže, Glinda, ta hodná čarodejnice. Víte, skutečné čarodejnice jsou totiž mistrovské manipulátorky. Nepřišli by k vám se zelenou kůží a zvředy. Vypadali by krásně. Byli by okouzlující. Benevolentní. Zní to jako někdo, koho znáte? Podívejme se, co Glinda vlastně dělá pro Dorotku z Kansasu. Poskytne jí pár kouzelných rubínových střevíčků, které byly ukradeny mrtvole. A pak pošle Dorotku pěšky na podpatcích navštívit čaroděje, o kterém hodná čarodejnice ví, že je to šarlatán. Cestou Dorotka zažívá hrůzy a útrapy, až nakonec zabije prohnanou čarodejnici a zbaví Glindu dalšího soka. Až po uzavření smlouvy Glinda řekne Dorotce, že mohla kdykoliv odejít domů a pravděpodobně by si ušetřila celoživotní noční můry. Trochu podlé, ne? Takže ano, skutečné čarodejnice jsou podobné spíš Glindě, než prohnané čarodejnici ze západu nebo z východu. Jsou krásné a jsou okouzlující, dokud maska nesklouzne. A pokud byste se ocitli v cestě někomu jinému, modlete se, abyste nevzbudili její zájem. Protože skutečná čarodejnice vás vezme na různá místa. Nenechte se mýlit. A stručně řečeno, to nebudou místa, kam byste chtěli jít. Vím to, protože jsem na jednu takovou čarodejnici narazil. A i když jsem se úspěšně dožil konce příběhu,
není jediný den v mém životě, kdyby mě nepronásledovalo to, co se v lesích odehrálo už před tolika lety. Můžu jen doufat, že to, co jsem té věci dal, jí stačilo, aby mě nechala na pokoji. Ale část mě, která ve mě každým dnem sílí, ví, že si to jen nalhávám. Přihlásila se o mě a jednoho dne si pro mě přijde. Povím vám tedy něco o prohnané čarodějnici z Apalačie. Mohl bych vás tady nudit svými plány a neúspěchy, ale řekněme, že jsem si pořídil psa a všechno ostatní dostala moje bývalka. Koupil jsem jednopatrový dům na okraji modrého hřebenového lesa. Byl postavený z hrbolatého kamene a tmavého, větrem ošlehaného dřeva. Místy porostlý hustým mechem, který působil, že je to tu podivně útulné. Dům měl střechu, která byla po německém stylu šikmo nakloněná v ostrém úhlu. Přede mnou se rozkládala rozlehlá kopcovitá pole a za malým zadním dvorkem dřevěný obvodový plot s malou kůlnou. Za ní byla dlouhá trojúhelníková stezka lemovaná stromy, které se kolem ní zužovaly a vedla do hlubokých lesů, které obklopovaly můj dům na druhé straně. Většina mých věcí byla ještě 3 dny po nastěhování v mém obýváku, v nepřeberném množství kartonových krabic. Ale postel a skříň s alkoholem jsem už měl vybalené. A to v mých očích připadalo jako pěkný pokrok. První dny jsem trávil popíjením a povídáním si se psem. Baron byl irský vlčák a v předchozích měsících se stal mým nejlepším přítelem. Když už pro nic jiného, tak pro svou schopnost sedět a poslouchat, jak žvaním o svém milostném životě. Za to si chlapec zasloužil medaili. Stěhování bylo dobré pro nás oba. Poskytlo baronovi prostor, který potřeboval, aby si protáhl své dlouhé, neustále poskakující nohy. A mně poskytlo jezevčí doupě, abych se mohl napít a olízat si rány. Většinu dní jsem začínal nějakým ubohým pokusem o snídani, zatímco jsem popíjel panáky z lahve čehokoliv, co jsem večer předtím nedopil. Válel jsem se v županu, dokud jsem v něčem nezahledl svůj odraz a neuviděl, jak strhaně začínám vypadat. Zhubl jsem. Potřeboval jsem ostříhat, oholit a celou noc jsem nemohl spát. Jediná produktivní věc, kterou jsem každý den dělal, byla, že jsem se vydal na dlouhou túru se psem. Zpočátku jsem si myslel, že existují horší místa pro dobrovolný exil. Lesy byly nádherné. Barvy právě začínaly přecházet ze sluncem ošlehané intenzity léta do spáleného a suchého podzimu. Těch prvních pár týdnů jsme tam s baronem trávili celé hodiny. Hledali nové stezky nebo prozkoumávali stezky pro zvěř, skalnaté srázy nebo poklidné rybníky. Les byl obrovský a já jsem zjistil, že když jsem byl venku, cítil jsem klid. Ten pocit však odezněl, jakmile jsem se vrátil. Noci jsem měl plné chlastu, starých filmů a televizních pořadů. Když jsem si šel lehnout, často jsem trávil čas zíráním do stropu a přemýšlením o své bývalé. Ne o té, která mě nechala na holičkách a přesvědčila mě, abych se doslova stal poustevníkem.
Ne, myslím tu, se kterou jsem chodil pár let předtím, než jsem poznal svou ženu. Klasicky, ta, která mi utekla. Na každý rozchod, který zažijete, si budete muset zvyknout, ale za mé peníze není nic, co by mi zaplnilo díru po tom, kdo vám utekl. Nechat se podvést je obrovská zrada a stále stagnovat a nacházet lhostejnost u někoho, koho jste kdysi miloval, je tragické. Ale ta, která vám utekla, je horší než ta, která vás podvedla. Protože tu osobu budete navždy srovnávat s tím, co máte v současné době. Část vás, ať už velká nebo malá, se bude vždycky držet tohoto srovnání a tesknit po tom, co mohlo být. Víc než cokoliv je v tom hořkost. Takže jsem tam seděl a přemýšlel o Emily. Nebo když jsem usnul, tak se mi o ní zdál. Sny byly nejhorší, protože ty mi zůstaly. Celé týdny jsem na ní nemyslel. A pak se mi zdál jeden vášnivý sen. A když jsem se druhý den ráno probudil, její drápy byly zase zaseknuté ve mně. Proto jsem se každou noc snažil omdlít a prožívat bezesnou noc. Každopádně jsem byl v domě něco málo přes měsíc, když jsme s baronem v lese při naší procházce našli chatu. Byl to skvělý podzimní den. Na obloze nebyl ani mráček a modrá obloha byla nádherná. Šli jsme asi 6 mil do lesa, když stromy prořídly a uviděli jsme to, co zbylo z chaty, kterou byste čekali na nějaké výstavě v muzeu o pohraničí. Šel jsem se podívat dovnitř, ale baron se choval divně. Držel se poblíž hranice stromů a vydával tiché, vrčivé zvuky. Od toho dne jsem se naučil věřit psovi, když se mu něco nelíbí. Jen bych si přál, abych jeho varování uposlechl dřív, protože všechno, co se stane, začalo, když jsem vstoupil do chaty. Střecha byla napůl propadlá a podlaha byla pokrytá starým listím. Odkopl jsem je stranou a odhalil dřevěnou podlahu, která byla skoro úplně prohnilá. Kolem bylo roztroušeno pár kousků nábytku. Ale kdybych doufal, že najdu nějaké zlaté valouny, mapu k pokladu, nebo dokonce nějaké hroty starověkých šípů, byl bych zklamaný. To, co jsem našel, byl podivný symbol, vytesaný těsně nad dveřmi, když jsem se otočil k odchodu. Vypadalo to jako linie obrácených vidlí s krajními hroty šikmo vyčnívajícími ze středového hrotu. Připadalo mi to podivně povědomé, ale ani po několika vteřinách jsem si to nedokázal zařadit. Venku baron pořád seděl tam, kde byl. Jen srst měl zježenou a olizoval si tesáky. Na co, to jsem nedokázal říct. Ale stačilo mi to, abych měl pocit, jakože jdu po schodech nahoru ze sklepa. A řekl jsem si, že bude nejlepší, když odejdeme. Když jsem ale odcházel, všiml jsem si, že na těch stromech, které byly kolem chaty, je něco divného. Viděl jsem platany s kůrou, která byla bílá, ale tady bylo pár stromů, kde byla narůžovělá a měla téměř kožovitý nádech. Kmeny byly dlouhé a zhrbené a byly zakončeny jen dvěma velkými větvemi, které se kroutily a stáčely, než se rozložily do menších větví.
z nichž vykvetly červené listy. Ještě podivnější bylo, že každý z těch stromů měl poblíž křižovatky obou větví oválnou dutinu, která byla plná tmy. Nedokázal jsem říct proč, ale na těch stromech bylo něco odporného. To mě dostatečně vyděsilo a tak jsem zavolal na barona a ten byl víc než šťastný, že může jít se mnou. Té noci se mi znovu zdálo o Emily. Seděli jsme u řeky a pozorovali, jak se kolem žene hluboká, tmavá voda. Něco na mě šeptala, ale přes hukot proudu jsem neslyšel, co říká. Oči se jí zlomyslně blýskaly a na rtech se jí objevil malý, křivý úsměv. Usmál jsem se na ní a pak na nás padl stín, jako mrak pohybující se před sluncem. Její úsměv lehce pohasl a ten pohled v jejich očích se na okamžik změnil ve výraz hladu. Probudil jsem se do větru, který foukal s intenzitou bouře. Vyl ze stromů a způsobil, že dům vrzal a sténal. Hlava mě bolela z té skotské, kterou jsem pil, a ústa jsem měl zatuchlá a lepkavá. Váhal jsem mezi tím vstát a jít se napít, abych zmírnil svou kocovinu, nebo se převalit a přetáhnout přes sebe peřinu, vděčný za to, že mám čtyři stěny a střechu nad hlavou, která mě chrání před živly, které dům zužují. Nakonec jsem se vytáhl z postele. Kosti mi praskaly jako staříkovi a potácel jsem se nočním šerem a hledal jsem kuchyň. Naplnil jsem sklenici vodou až po okraj a vypil ji stojící nad dřezem. Když jsem ji doléval, vyhlédl jsem oknem na dvorek, abych zhodnotil bouři. Tam venku byla tma, ale vzadu jsem rozeznal smuteční vrbu. Jejíž větve se v divokém tempu zmítaly ve větru. Za ní stály vyšší stromy lesa jako stráže. Kývaly se sem a tam. Kupodivu jsem si všiml, že obloha je jasná, měsíc v úplňku a hvězdy chladně svítí dolů. Přinesl jsem si plnou sklenici vody zpátky do postele. Ale už jsem nespal. Jen jsem tam ležel. A v duchu jsem se znovu vrátil k Emily. Jako vždycky. A poslouchal jsem sténání větru. Druhý den ráno jsem vyrazil do města pro zásoby. Bylo to pár mil, a často jsem chodil pěšky, ale cítil jsem netypickou motivaci a chtěl jsem začít s nějakými projekty kolem domu, což znamenalo, že budu potřebovat nákladák na dřevo a další věci. Když jsem stál ve frontě u pokladny, zeptal jsem se prodavačky v železářství, jestli včerejší bouřka nepoškodila něčí majetek. Chlapík, který stál ve frontě za mnou, se na mě podíval a řekl, že bouřka nebyla a že ve skutečnosti byli s bratrem půlnoci venku a pálili odpadky v ohništi. Tehdy jsem si z toho nic nedělal, protože upřímně řečeno, byla to jen planá zvědavost, která mě donutila se zeptat. Ale cestou domů mi vzadu v hlavě vrtalo něco, co jsem nedokázal přesně zařadit. U domu jsem zezadu vytáhl štos trámků 2x4 a naskládal je k plotu na dvorku. Pak jsem popadl z kůlny dvě pily. Když jsem se vynořil, náhle se mi v hlavě vynořilo vysvětlení toho bizarního pocitu. Okno nad dřezem směřovalo ven na dvorek. Dívalo se na plot, který ho obklopoval, a na les za ním. Na co se ale nedívalo,
byla smuteční vrba. Položil jsem pily a šel dovnitř, abych si znovu vytvořil výhled z předešlé noci. Vzpomínka byla v mé mysli velmi jasná a byl jsem schopen si vybavit místa všeho, co jsem tu noc za denního světla viděl. Všeho, kromě toho stromu. Všiml jsem si ale něčeho zvláštního a šel jsem se na to na dvorek podívat. Zhruba ve stejném místě, kde by stála vrba z předešlé noci, se tráva zdála zčernalá. Jakoby na tu část dvorku někdo nalil něco leptavého, co částečně zhořelo, částečně rozpustilo trávu a odporně zapáchalo. Rozptýlilo mě to a ucukl jsem, když jsem slyšel, jak baron uvnitř štěká jako šílený. Otočil jsem se k domu a slyšel, jak se vrhá proti zadním dveřím. Podíval jsem se směrem k lesu, abych zjistil, co ho tak rozčiluje. A v tu chvíli jsem uviděl jí. Většina toho, co vám teď říkám, je založena na příběhu, který se mi stal před lety. I přesto jsou tyto vzpomínky tak jasné, jak by byly, kdyby se to všechno stalo před týdnem. Během mého vzpomínání se mi však párkrát zdá, že mám dvě vzpomínky na stejnou událost. Zní to divně, ale udělám, co bude v mých silách, abych tlumočil, co se stalo. Tohle je první z těch událostí. Podíval jsem se směrem k lesu, dolů po stezce, asi 100 metrů odtud, stála žena. Teď si představte sebe, jak stojíte na jednom konci fotbalového hřiště, v dobrém světle a díváte se na někoho, kdo stojí na druhém konci. Uvidíte nejasný obrys člověka a v takovém prostředí vaše mysl automaticky přisoudí tuto podobu člověku. První, čeho jsem si všiml, bylo, že je ta žena úplně nahá. Její pleť byla tak bledá, že se v nějakém světle jevila jako zářivá a modrá. Bílé rybí břicho je populární literární způsob, jak to popsat. Měla dlouhé černé vlasy, které jí visely hluboko pod bujnou zadnicí a stála způsobem, který připomínal zrození Venuše. To všechno se dalo rozeznat z pohledu na někoho z takové dálky. Zvláštní na mém zážitku bylo, že i tak daleko se mi zdálo, že jsem schopen rozeznat víc rysů, než které bych na tu vzdálenost normálně mohl. Viděl jsem, že je krásná, ale na té kráse bylo něco zneklidňujícího. Vypadala jakoby divoce. Její oči se zdály příliš bledé a vystouplé, ústa široká a červená, zároveň smyslná i odporná. Také jsem si všiml, že okolní zvuk vystřídalo vibrující ticho. Nebyli tam žádní ptáci, žádný hmyz, vítr se ani nepohnul. Připadalo mi to, jako bych poprvé zíral do Grand Canyonu, úžaslý nad rozsahem věci, na kterou se dívám. Nedokážu říct, proč mě pohled na tuto ženu inspiroval k takovému popisu. Mohu jen říct, že v těch několika vteřinách, když jsem na ní zíral, jsem věděl, že jsem svědkem něčeho monumentálního. Něčeho nepřirozeného. Žena otočila hlavu doleva a ukázala ochablou rukou směrem ke mně. A pak zmizela mezi stromy. A svět opět naplnil zvuk. Dlouho jsem stál jako přikovaný na místě. Pak jsem vešel dovnitř a vrhl se k telefonu. Pronajal jsem si dům od chlapa, kterého jsem našel zapsaného na Craigově seznamu. Ještě že jsem si nechal zapsané jméno.
Zeptal jsem se ho, kdo byl předchozím majitelem domu. Musel jsem si ještě několikrát zavolat, než jsem konečně zjistil, jak se ten chlap jmenuje. Nějakou dobu žil v okolí Apalačie, než se usadil v domě, který jsem v současné době obýval. Žil tady skoro rok, než se zbalil a odstěhoval do Kalifornie. Chvíli trvalo, než jsem ho konečně sehnal. Začal jsem nezávaznou konverzací a komentováním města, ale zjistil jsem, že je kradmý a strohý. Nakonec jsem se rozhodl, že přejdu rovnou k věci. A s předstíraným smíchem jsem se ho zeptal, jestli na pozemku někdy viděl nějaké nahé ženy. Línka na pár vteřin utichla, než mi řekl, že neví, co v tom zatraceném domě viděl. A být mnou, zbalí si věci a vypadne, než se stane něco horšího. Nemohl jsem z něj potom dostat víc než dvě slova. Taky jsem mu popřál hodně štěstí a zavěsil. Trochu zvláštní, jak si lidská mysl dokáže některé věci racionalizovat. Můžete vidět nejšílenější sračky, jaké jste kdy v životě viděli, nebo být v situaci, kdy jste si jistí, že zemřete, a slíbit Bohu, že mu zasvětíte život, když se dostanete z brindy, do které jste se dostali. A pak je najednou po všem. Nejprve budete v kostele každý den, vděční za každý nádech. Ale bude to trvat asi týden. A pak je to zase, jako to bylo předtím. A přesně tak to šlo s tou ženou v lese. O týden později jsem to připsal na vrub jen dalšímu stavu myslí, který občas přepadne ty, kteří jsou izolovaní, a na cestě k plnému alkoholismu. Baron ale zřejmě nezapomněl. V následujících týdnech se zdálo, že je čím dál tím víc rozhozený. Už se mnou ani nechtěl chodit do lesa. Taky jsem s ním chodil po rozlehlých otevřených polích, které se rozprostíraly před domem. Když se ohlédnu zpátky, nemůžu si pomoct, ale myslím, že mě to zachránilo. Poslouchejte svoje psy. I přes racionalizaci oné vrby a ženy mě od té doby téměř každou noc sužovaly noční můry. Byly vždycky skoro nehlučné a vícekrát se netýkaly Emily. Co ale bylo divnější, zdálo se, že se všechny odehrávají kolem domu. Poznal jsem pár kousků lesa, do kterého jsme s baronem chodili, když pes ještě chtěl chodit do lesa. Měl jsem také zřetelný dojem, že každý další sen mě přivádí blíž a blíž k mému dvorku. Za tu dobu se mé zdraví obrátilo k horšímu. Hodně jsem zhubl a vypadal jsem skoro jako kostlivec. Taky jsem hodně pil a upadal do jakéhosi bezvědomí, když jsem ležel v jakémsi polospánku a probouzel se jen, abych si odskočil na záchod nebo si otevřel novou láhev. Využil jsem vzácného záchvatu motivace a rozhodl jsem se sehnat pro barona hlídání. Naskočil do auta a odjel na víkend zpátky do civilizace. Zajel jsem do Columbus, Ohio, sehnal hotel a vyrazil na tah obklopen vysokoškoláky. To mi posloužilo jen jako informace o tom, jak jsem se v současných trendech ocitl mimo hru. A taky jsem si našel temný kout nějakého baru a ujišťoval se, že být v blízkosti jiných lidských bytostí se stále počítá jako socializace. Později v noci jsem se vrátil do hotelu a doufal, že když nic jiného, tak si pořádně odpočinu.
Zdálo se mi, že kráčím ruku v ruce s Emily po cestičce lemované stromy. Oblohu zaplňovala podivná souhvězdí a točila se jako časozběrné video. Opět se neozval žádný zvuk. Otevřela a zavřela ústa. Obličej měla blízko mého. Jakoby mi sdělovala tajemství. A brzy se před námi objevilo světlo na konci dlouhé stezky. Zastavila se vedle mě a když jsem se k ní otočil, byla nahá. Obličej schovaný za divokou kšticí vlasů. Zdálo se mi, že se mi v hlavě rodí zvuk vodopádu. Stále hlasitější a hlasitější. Až jsem měl chuť si ucpat uši rukama. Ale Emily se na mě jen podívala a ukázala bezvládnou rukou i směrem k domu. Otočil jsem se a uviděl, že světla vycházejí z vnitřku domu. Z mého domu. Do mého organismu vystříkla vlna strachu, vyvolaná adrenalinem. A já věděl, že se každou vteřinou probudím celý spocený, jako už mnohokrát předtím. Ale jak vteřiny ubíhaly, začal jsem si uvědomovat, že to není sen. Šel jsem k domu a brzy jsem slyšel barona, jak vyje a práská sebou o okno mé ložnice. Prošel jsem brankou plotu a uviděl, že zadní dveře domu jsou otevřené. Uvnitř domu byla tma a baron byl zamčený v mé ložnici. Pustil jsem ho ven a on prošel dveřmi. Chvěl se s ocasem mezi nohama. Byl jsem stále omámený z toho, co jsem prožíval. Jak je to možné? Ještě té noci jsem byl asi 200 mil od domova. A přesto jsem teď byl zde. Moje auto nebylo nikde v dohledu. I když to teď bude znít divně, ale v té době jsem toužil jen spát. Byl jsem k smrti unavený. A měl jsem pocit, jako bych byl omámený. Ani jsem se nedostal do postele a místo toho jsem se zhroutil na gauč v obývacím pokoji, obklopený krabicemi, které jsem se za těch pár měsíců, co jsem v domě žil, ještě neobtěžoval vybalit. Tu noc jsem měl poslední sen, který jsem kdy měl. Byl to pro mě oblíbený sen. S Emily jsme měli obzvlášť úspěšné rande, které skončilo tím, že jsme byli poprvé v ložnici. Tohle bylo obzvlášť živé a pokračovalo to ještě dlouho poté, co jsem se obvykle probudil. Což znamená, že to byla skutečná postelová akce. Tentokrát jsme začali. A bylo to přesně tak, jaký jsem si to pamatoval. Horký dech na tváři toho druhého. Ta neohrabanost, než jsme dostali rytmus. To všechno tam bylo. Jako bych to prožíval znovu. Chvílí jsem ležel na zádech a když jsem otevřel oči, všiml jsem si, že nejsme v bytě, který jsem si v té době pronajal. Ale v ložnici domu, ve kterém jsem právě bydlel. Byla tma a najednou tu uchovávanou vzpomínku, kterou jsem znovu prožíval, nahradilo něco, co bylo každou vteřinou horší a horší, až to nakonec přešlo v něco vyloženě zlověstného. Emily měla teplá a napjatá stehna, když si na mě sedla. Ale brzy byla studená a kožnatá. Její ruce se změnily z malých a jemných na dlouhé a tenké, připomínající pavouka.
Vzduch naplnil odporný zápach a brzy jsem viděl, jak rachotí dveře mé ložnice. Skoro se vytrhávají z pantů. Pohnul jsem rukama za sebe a pokusil se posadit. Ale když jsem to udělal, její ruce mě strčily dolů s hroznou silou. Zkusil jsem to znovu a tentokrát hlava klesla. Přes masu černých pramínkových vlasů, které vlály a blikaly jako rozzuřený černý plamen nebo smuteční vrba v bouři, na mě zírala dvojice očí s veškerým chladem hlubokého vesmíru. Oválná ústa byla do kořán, i když nevypadala jako ústa, ale jako dutá jeskyně uvnitř skrývající staletí mršin a mrtvol. Pomalu mi klesala na obličej. A když se chladné rty dotkly mých, všechno potemnělo. Probudil jsem se na gauči a křičel. Nebylo to takové překvapené věknutí, jako když se probudíte, ale byl to skutečný trvalý křik. Křičel jsem, až mi došel dech. Pak jsem křičel ještě víc. Trvalo pěkně dlouho, než jsem sebral odvahu vstát a dopotácet se do kuchyně. Baron se krčil v louži moči, tak daleko od mé otevřené ložnice, jak jen to šlo. A já jsem zavřel dveře, aniž bych se podíval dovnitř. Zavolal jsem taxislužbu, aby nás vyzvedla a odvezla do města, kde jsem sehnal hotel a kde se psem zůstanu, dokud nenajdu auto a neopustím tohle město navždy. Zavolal jsem do hotelu v Kolumbusu a tam mi řekli, že moje auto je pořád zaparkované na jejich parkovišti a že ho tam nechají, dokud si nezařídím, co potřebuji. Nakonec jsem si najal jednoho z nájemných řidičů, aby auto odvezl, a pak jsem s ním jel zpět do Kolumbusu. Zaplatil jsem mu 200 babek. Byl to milý kluk. Zavolal jsem svému kontaktu, který mi pronajal dům, a řekl mu, že už tam nebudu bydlet. Zaplatil jsem mu za celý rok plus něco navíc za to, že mi vystěhuje věci z domu. Taky mi řekl, že zálohu nedostanu zpátky kvůli poškození domu. Zeptal jsem se, co tím myslí, a on mi řekl, že tam jsou na několika místech vyřezané do zdí nějaké znaky. Že to vypadá jako nějaké obrácené Y. Zavěsil jsem krátce poté. A to byl vlastně celý příběh. Baron a já jsme se přestěhovali do města. Velmi daleko od těch lesů. Můj starý přítel zemřel před 3 lety. A po období uctivého smutku jsem si pořídil nového irského vlkodava a slíbil jsem, že ho budu mít vždy po svém boku a že ho budu poslouchat. Jak jsem řekl, je zvláštní, jak si vaše mysl dokáže určité věci zdůvodnit. Pořád jsem posraný strachy ze tmy a k lesu se nepřiblížím. Ale ta nahá hrůza, kterou jsem té noci cítil, přece jen za ty roky už opadla. Už nemám sny. Jsem trochu nervózní, ale nemyslím si, že bych měl skončit v blázinci. Tak špatné to přece jen ani zdaleka není. Ale jen před pár hodinami mi někdo zavolal. Byl to muž, který mi řekl, že mé jméno získal od svého kontaktu z inzerátu, týkajících se pozemku, který si pronajal. Stuhl jsem, protože jsem věděl, co mi řekne. A z velké většiny jsem měl pravdu.
To, co mě přimělo na myšlenku, že bych si to měl napsat, byla poslední věc, kterou mi ten chlap řekl. Vím, že na to do konce života nezapomenu. Zeptal se mě, jestli jsem někdy viděl v lese nahou ženu. Nahou ženu a dítě. A to je konec této creepypasty. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Já vám moc děkuji za její poslech a přeji krásný, strašidelný večer.